krásná. A dnes jsme na basických jeho. Už jsme měli. Znáte, že to jsou ne. Ano. Mane, ještě ne. Vždy mladá, večer růsta. Kam jdeš? Do práce. Byl večer. Lisa von Rumen. Kašpar. Trošku zubo. Dobrý večer. Potom už Ernest. Madlen. Jseš stará Madlen. Jde mám Madlen. Není. Díky bohu. A jak to působí? Je mi 71 let, tak to působí. Tak a rovna. Jsem první má, život věčný. Jímo tam ta. Ty děvko. Ubo svinko. A dnes tak, to bylo. Můžeš se to sama, Helena. Kuku. Ale to se do měla dělat. Kuku, a dnes musím být elixír. Ale já nechci věčně. Vyvítal. Patře paní. Ernest bude žít na pěkný. Blá, blá, blá. Tak si mám vás nějakou barvu. Nevím, kde jsme zaparkovali auto.